Před pár měsíci jsme tady recenzovali náramek Xiaomi Mi Band 2. Ještě dneska je to jeden z nejvyhledávanějších pojmů spojených s mým kanálem. No a vzhledem k tomu, že mě nedávno kontaktoval Gearbest ohledně toho, že bych si nechtěl vyzkoušet jejich novější verzi Amazfit Arc, tak jsem neodmítnul. Amazfit je produktová řada právě takovýchto náramků a hodinek od Xiaomi pod značky Huami, která se právě specializuje na tento v ozovkách sportovní hardware. Vzhledem k tomu, že tohle je vlastně takový nástupce Mi Bandu, tak se v této recenzi budu věnovat hlavně jejich porovnání. Mi Band 2 je vlastně takový můj daily driver. Líbí se mi na tom, že je to náramek, který můžete mít stále na ruce a nějak vám nevadí. Ale zároveň vám dokáže ukazovat informace jako čas, datum, oznámení z mobilu, má funkci budíku a taky tady máte sportovní funkce, které jsou na tom sice hlavní, ale ne zrovna pro mě. Mezi tyhle funkce se řadí například měření tepu, počítání kroků a záznam spánku. Ten tep je v rámci možností přesný, ale jestli z nějakého prazvláštního důvodu chcete mít přesný záznam o vašich krocích, tak tohle fakt není dobré řešení. Amazfit Arc pojem všechny tyhle funkce dědí a přidává k tomu ještě dost elegantní design. A samozřejmě se zůstává krytí IP67. Celkově i to balení vypadá dost luxusně. S designem ale přibývá i jedna dost nepříjemná vlastnost. A to ztráta vyměnitelných náramků. Hlavně je to nepříjemné pro lidi, kterým vadí tento systém zapínání, jako třeba mě, protože je to fakt otravný to sundavat a hlavně dost jim kurví životnost toho náramku. Nebo respektive toho řemínku. Zase, věc, kterou jsem na Mi Bandu postrádal, je magnetický napájecí konektor, který zde naopak oceňuji a nemusím po každé při nabíjení vytahovat jádro z náramku. O dost lepší je i displej, který není plastový, ale skleněný a nedotyk působí o dost lépe než jen u Mi Bandu. A nezůstávají na jen takové otisky. Má to ale jedno velké ale. Ten displej se strašně jednoduše poškrábe. Tohle se mi povedlo takhle poškrábat ani ne po týdnu používání. Mi Band používám bez projektoru už asi půl roku, hlavně že ten projektor tam nevydrží ani den, a podařilo se mi poškrábat jen jednou. A to jsem kvůli tomu musel spadnout z kola. Mimochodem, když po tomhle začnete takhle přijíždět prstem nebo rukou, tak tam vzniká statická elektřina, což je jako dost zajímavé. Pojďme ale na ty funkce. Celkově fundamentální funkce, jako je počítání kroků, měření tepu, spánku a tak dále, jsou tady přesnější. Ale ta aplikace, ta má o dost méně možností, jak ta pro Mi Band. Není zde žádné trackování vašich aktivit. To jako, co má být. U Mi Bandu můžete trackovat běhání, chůzy, nově i jízdu na kole a dokonce i běhání uvnitř. To je bez nutnosti GPS. Ani jedno z toho tahle aplikace pro Amazfit Arc neumí. Jako, to mě dost štve, protože jsem si v poslední době hodně zvykl trackovat svoji jízdu na kole právě přes tuhle aplikaci. A když jsem si teď o víkendu chtěl před pojížďkou zapnout tracking pocí téhle aplikace, tak jsem si uvědomil. Já vlastně nemám Mi Band, takže to nepůjde, protože přes tohle to prostě nejde. Mimochodem, tenhle tracking je hlavně dobrý v tom, že vám počas jízdy říká, kolik jste ujeli, za jak dlouho, a taky to právě bere údaje z Mi Bandu, jako je průměrný tep. Tahle aplikace umí pouze kroky, kalorie, spánek a tep. Jako, neříkám, že ty grafy jsou špatné, náhodou ty se mi líbí více než u toho Mi Fitu, protože je vám krásně vidět vaše aktivita přes den a taky ten puls je zde pěkně vyjádřený. Navíc si zde můžete vypočítat, zda je nízký, v normě nebo vysoký pro daný okamžik. U toho spánku už ty informace ale nejsou tak dobré. Respektive jsou stejné, jako byly v původním Mi Fitu. Ale vzhledem k tomu, že Mi Fit dostal opravdu úžasnou aktualizaci, jde vidět právě porovnání vašich statistik s ostatními uživateli a dá vám to opravdu krásnou představu o tom, kdy vašich 5 hodin spánku je stále nadprůměrných. Tady ani nečekejte to, že vám někdo řekne, co je na tom diagramu lehký a co tvrdý spánek. U kroků mi zase vadí, že to neukáže rozeznat chůzi, běh a nějakou tu lehčí aktivitu. Funkce, které tady ale byly vylepšené, jsou notifikace. Tahle věc se ukáže stabilně udržet naživu bez toho, aby to systém killnul. Navíc je tady na tom náramku
i o něco silnější vibrační motor. Jak už z toho můžete odvodit, tak i výdrž baterie je nepatrně horší jak u Mi Bandu. Jinak, položky a grafika na displeji jsou úplně stejné jak u Mi Bandu. Jen tam nepatrně změnili ikonky a ten obraz při animacích se tolik netrhá, což je u Bandu dobře vidět. Pokud si je dáte na ruku vedle sebe, tak budou stejně reagovat, měřit a pokud se nepodíváte do aplikace nebo si nebudete chtít vyměnit pásek, tak nepoznáte rozdíl. Otázka tedy je, doporučil bych vám tento náramek? Možná. Pokud vám jde hlavně o ten vzhled, tak hádám, že tohle je jasná volba. Ovšem, pokud vám jde hlavně o ty funkce, pořádnou aplikaci a vyměnitelné řemínky, tak se na tenhle downgrade nevyplatí. Navíc, tahle horší verze Mi Bandu stojí skoro dvakrát tolik. Pokud byste o tom měli zájem, tak se doporučuji podívat na Gearbest, který najdete dole v popisku. Hlavní výhoda je, že nenakupujete u no-name prodejců jako na AliExpressu a také to, že mají sklady v Evropské unii. Neříkám, že tam mají všechno, zrovna tohle je pouze z Hongkongu, ale pokud byste si chtěli objednat nějakou větší věc, tak z EU skladu u toho u vás bude rychleji a navíc nebudete splatit žádné clo ani daně. Mimochodem, teď je 11.11. tam bude probíhat takzvaný World Shopping Day, což je pro tyhle stránky větší událost než třeba Black Friday. Takže ano, je to největší silová událost roku. Takže určitě doporučuji omrknout. Jak na tenhle Amazfit Arc, tak na Mi Band 2, který bych vám spíš doporučil na tohle, máte affiliate linky na mých stránkách, takže já dostanu provizi z vašeho nákupu, plus vám tam ještě dám slevové kupony, pokud je nějaké budou dostupné. Takže vy z toho navíc dostanete slevu a možná to dokonce bude levnější než někde jinde. Pokud se vám tady tohle video nelíbilo, tak víte, co máte udělat, ale pokud jo, tak určitě dejte ten like, můžete dát odběr, pokud chcete, který bude tady dole, nebo kliknu na tuhle hlavu. A i když tohle nebylo takové to klasické počítačové video, na které jste tady zvyklí, tak se můžete podívat na moje tech forum, protože proč ne? Tam vlastně je ty affiliate linky, takže tam se můžete i podívat. A samozřejmě se taky můžete podívat na tyhle dvě videa, pokud nevíte, co se svým životem. Takže čau.